Tak, teď už by to mělo být v pořádku. Děkuju Honzovi za to upozornění na vyplej mikrák, takže jsem si tady hezky 3 minuty nebo kolik povídal pro sebe, takže vás ještě jednou všechny zdravím. Občas totiž udělá mi, nevím, jestli to udělá mikrofon Windows, je pravda, že dneska jsem namluval nějaký video a taky v tom Bandicamu taky jsem si musel znovu dát nastavovat mikrofon, takže i OBSko udělalo tady tenhle ten fail. Vždycky si to kontroluju, jestli mi tady skáče audio, a tentokrát ne, takže jsem si tady hezky tak jako mluvil pro sebe. No, takže všechny zdravím, už vás všechny nebudu vyjmenovávat, snad jenom Ruda, Matyáš, Radek, všechny vás zdravím, Tobias a tak dále, Honza Kofla, ještě jednou díky za to upozornění. Petr, dobrý večer všem, mám dotaz, kde se ženu nový stíhač tanku československý, vidím ho pořád někde ve hře a nevím, kde ho pořídit, díky. Tak snad ještě tohleto, když se klikneš uprostřed garáže na ten, co to je, na ten znak Battle Passu, tak jede se čtvrtá. Tady máš kapitoly 1, 2, 3, 4 a ta čtvrtá, tak tady si můžeš vyjet 40 těch linií nebo levelů, nebo jak to říct. Každopádně tady pak získáš onen československý prémiák. Můžeš si ty fáze koupit. Každá stojí 250 goldů, to znamená 10 000 goldů, jestli počítám správně, by tě stál ten premiér, když si nevědeš vůbec nic. Tak. Takže nevěřím tomu, že by si to někdo vyjezdil tak rychle, to spíš ty lidi si to prostě koupili. Erik také, zdravíčko. Tak, dobrý, takže už mě slyšíte výborně. Maty Vrba, zdravíčko. Vápno se tady zjevil. On si chce zahrát na tom streamu s KV5, výborně. Momo King, taky zdravím. No nic, pojedeme na to a uvidíme, na co to bude stačit. Ještě možná zálohy si stihnu dát. Vápnu dnes jen naskok, jsem v práci a ta nepočká. No, to je jasný, to je jasný. A skvěle, do kolika tam seš? Do 4 nebo do kolika? Tady můžeme dát nějaký ty zálohy, ať to vyčistíme. Nebo jsi jako od 9 do 6? To by dávalo smysl, ne? Ve 3, jo? Takže všechno je jasný. Jo, takže takhle jednoduše. Já si nemůžu teda vynachválit u toho ručka, ty héčka. Ty jsou parádní. To drtíte. Sice ta alfička, jako mohla by být větší ta alfa přece na tom héčku, ale i tak to beru, to DPMko to zvedne. Takže to je paráda. Co proti mně? 13,90. Něco? Za to, že jsme tě neslyšeli, nemůžeš ty, ale pátek 13, jinak zdravím. Petře, děkuju moc, jo, tak aspoň se mám na co vymluvit, jo, takže pátek 13, jo, no. Upřímně, mě to nechává celkem chladným, ale 364 do grilla, neodolám, děkuju moc, Petře, díky. Aha, ona ta 140 nejde dál, jo. Máme AFK Krana, vidím správně. Máme AFK Krana. Petře, díky moc a co pátek 13. Co lidičky, jak to vidíte? Věříte na to, nevěříte na to? Ovlivňuje vás ta skutečnost nějak ve vaší každodenní rutině? Změníte něco ten den, vyhýbáte se něčemu? Povězte. Jak to na vás působí pátek 13. Jestli nějak. Já to mám teda tak, že kdyby mi to někdo neřekl, tak to neřeším.
Kdo ještě nesvítil? A, takže pan Rinoceronte. Já jsem se rozsvítil. Jak, jako i přesto, že máte lighta, tak stejně podívejte se, jak ono to nefunguje. Podívejte se, jak ono to nefunguje. Tak jako tý 140, já bych tady rád pomohl tý 140, ale... Já ho netrefím. To by je, že já se tady... Jsem teďka spotnutý, jo. Té webko jede, já mám radši chuť ujet tady v tomhletom případě. Ať tady udělám ještě něco. Ježišmarja. Kutululu. Asimu, já tě zdravím. Ani HPčko jsem si neubral. A už tady jede pan Rinoceronte. Já jsem tak nějak tušil, že to asi nebude nejvíc vončo. A on netrefil. Tak aspoň takhle. Jeden polibek. Aha, tak to nebylo ono. Jako, nevím, jestli mu to za to stálo. Tak teď mu to určitě nestálo za to. Fricek, mě dobře obejmula moje holka. No tak, taky dobrý, ne? Tak taky fajn. Asi bychom mohli jít nějak na ten střed, ne? Nebo nemohli? To je dobrý nápad, nebo jaký je to nápad? Šarfutur. Pic ho? Já mu dám kritičák, to bych se z toho picnul já. Tak, šarfutur vyřešen. Že bychom zkusili hečko na to TVpko. Já ho netrefím. To bude asi tím, že jsem byl v pohybu. Tak já tam asi za ním pojedu. Rudá, pátek 13. je pro mě asi tak stejný nesmysl, jako když lidé věří, že jejich charakter osud určitě poloha 9 a největší planet ve vteřině jejich narození. A asi tak, no. Ten grill tamhle, ten mě provokuje, ale já nechápu, proč ten kuncepancer tam prostě nejede, jo. Tak a vyřešeno. Chápete, proč ten Kunzerpanzer tam nejel? Teď on má rychlej tank. Nerozumím tomu. Artinka hned. Jarmí Ružička, Jarmí, já tě zdravím. A Celebrelos také, zdravíčko. Ještě K91 nesvítila, no, tak budu doufat, že tady není. Ale přímý kravaťácký smůle. Počkej, takhle jsem nechtěl. Dneska se mi taky stalo takový zajímavá věc na opatství. Objíždím celou mapu. Aha! Tak aspoň, že jsem stačil přebít. No. Tak dělej, no. Super. Ale zmetek to vyčíhnul dobře. Tak K91 je tamhle.
Kam to jede? On zatočil akorát. Tak nic, no. Budu muset tady třeba v tom Scharfuturovi, nebo třeba ten Kunstpanzer. Kdyby něco... A. On jejich Kunstpanzer se vrátil. To jsou mi věci. Počkej, já taky jedu. Jako on je to 8-6, takže ještě to můžeme dost ukazit. A já dám tomu GVčku jenom takhle, jo. Ten Kunstpanzer se ho v tom nechal trošku. Aha, já mu nedám asi. Aha, já jsem se spotnul. Kam tady je to takový nějaký složitý ještě. S tím Scharfuturem nemá ještě nabito. Bum. Co ten super konkváč nepomůže? To není moje. Výborně. Tak, K91 už přestává zlobit, doufám. Artiny naše docela dobře zahrály, takže v pohodě. Mofa, zdravíčko. A Roman, všechno nejlepší k narozeninám, tak to se samozřejmě přidávám, to je jasné. A zdravím tě. Kuře, ahoj, k tomu, že si můžeš koupit ty fáze, tak já tam mám koupit vylepšený pás a nemám tam koupit fázy. To víš, VGčko vás nutí utrácet co nejvíc goldů, takže nejprve koupit asi vylepšený battle pass. Martin Taylor, zdravíčko. Tedy doufám. Doufám. Já jsem o tom teda, aby řekl pravdu, nepřemýšlel, protože jsem automaticky koupil ten vylepšený battle pass. Ale kolik ono to je? 3,5 nebo 5000 goldů, tak ne, teď se nejsem jistý. Já si myslím, že nakonec to docela i šlo. Uvidíme, jestli to dotáhneme, ale asi to nevypadá, že bychom to dnes dotáhli na druhý značek na ručku, ale všechno je možné. Melonku, zdravíčko, co se přišel? No, tak o mé první tři minuty, kdy jsem si tady mluvil pro sebe, protože jsem měl poruchu na mikrofonu. Takže to vypadalo jako hluchý stream a pak už asi o debatu nad pátkem 13., jestli tě to nějak bere. Murphy, zdravíčko. Jaromír, já jdu koupit jednotlivé fáze, no rozklikneš si to a já jsem tam ukazoval tlačítko koupit dole, uprostřed. No. Já vlastně jedu sem. Nevím. Co mají oni? To je 49, tak to bych se úplně nemusel bát. Ale nelíbí se mi to, že zase nikdo nejde doprava. Já nevím, co to poslední dobou se jako stalo. Stala se z toho nějaká móda, nebo co? Jo. Tak ale střílet, kluci, aha.
někdo střílet víc než takhle. No, šarfuturové sice tady jsou, naši tady jsou, ale nejsem si jistý, jestli to je k něčemu. Anadolu 68. Já počkám, než ty naše heviny to tam trošičku rozjedou. Jirka Hrubý, zdravíčko, jak se mám? Dobře, dobře. Romane, a nějaké kulatiny? Nebo psal jsi to tam? Já jsem to nezaznamenal. Honza Koflan, no vidíš to, Švejka jsem taky už tady nezaznamenal nějakou chvíli. To proč je to? Takže my by se tam asi možná nikoho neměli. No. Udělal jsem v pravou chvíli. Aha, já ho nespotnul. Teda nespotnul, netrefil. Ale odjel jsem v pravou chvíli, bych tak řekl. Tak jo, jedeme. Tady udělat nějakou kvalitu. Hlavně, ať se tady nespotnu. Skrz toho škorpa. Aha, tak škorp odjel. Já tamhle nevidím to 430, jo. Hele, burák. Zkusíme hejčko. Si ho všem uvidíme. Co ještě nesvítilo? Už víceméně všichni svítili, ne? Kromě... Artin. A hele. Ale nikdo je nestřílí. Tady tu 430, jejej. Aha, já už jsem se spotnul. Jo, takhle, sůčko mi to vysvětlilo. Řekl bych, že naše prohráli tak trošku tu druhou stranu, na kterou jsem spoléhal. Jejej. Snaha byla. Okamžitě napraskejte lajky, nebo na vás náčelník pošle pankráce. Romane, děkuju moc, díky. Pankráce, to víš. Děkuju moc, každopádně. Spíš bojím toho buráka, že by mě tady spotnul. Nevím proč je to jede sem. Vůbec to nechápu. Ale... Asi to nemá smysl řešit, že?
zkusíme tudy. Co si budeme povídat? Spotnout toho buráka? Není to zrovna jednoduchý. Počkáme si. Romane, děkuju moc, díky. A samozřejmě ostatního poslechněte s těmi lajky. Každý palec nahoru se hodí. Proč je to jede útočit? Ale jako, vyšlo mu to. Překvapil tam? Překvapil. Ten burák je plný, no. Snad tam nekempí celou dobu. Hele. Tak já si půjdu pomoct klukům dámhle doprostřed. S artinami. Snad mě tady nespotne někde to sůčko. Můžu zkusit artiny. Burák se toho nebál a nedopadl dobře. Že bych sučku oplatil jeho laskavost, ale neoplatím, protože jsem netrefil. Fatiboy, nevím, jestli jsem tě zdravil, každopádně zdravíčko Stardax EU, anebo Stardax EU. Na 100 metrů, viděli jste to? Jo, tady tohle. A, já jsem ho zapálil, tak fajn. Dobře. Tak aspoň tu paskučijovku z toho vyndám. Nemám rád moc tuhle tu mapu na spod. Kolikrát to bývá jako je zrádné, ty křovíčka tam. Romane, takže ty máš 2 čtyřky za sebou, hezky. Tak to sice není kulaté, ale je to taky moc pěkné. Rade Karamela, Radku, já tě zdravím. Milan Kunz také, Milané, zdravíčko. FIFA, zdravím. No ale T49 tam byla hůř, takže aspoň tak. Kdo chce koupit ten Battle Pass, tak kliknete nahoře na Battle Pass a tady kupujete, koupit fázi. Jo, tady si dáte, nastavíte, že to chcete celé. Tady vám to vypíše, co dostanete. Všechno, optika, nabiják, knížka, turbo, bony a tak dále. Tentokrát teda těch bonů tam je málo. No a teď by mě to stálo 9250. Mám tedy ale koupenou i tu vylepšenou, ten vylepšený Battle Pass, takže to je potřeba vidět. Ale jako lidičky, jestli máte ty goldy třeba z krabiček, tak se to rozhodně vyplatí. Vyplatí se koupit ten vylepšený Battle Pass. Honza Vítek, já tě zdravím, hezký večer. Petr 77H, Petře, i tebe zdravím, pěkný večer. Mimochodem, máte lidičky někdo z vás v garáži desítku německou Leita? Toho Rheinmetall Panzerwagena? Případně na co se mám těšit příští týden? Když si toho fešáka koupíme a mě to bude stát 6 milionů ho koupit. To zase schudnu. Já jsem nakupoval, to už jsem vlastně možná říkal na minulém streamu. Ale zase už nějaké linie zase mám, pořád zase. Konečně mám nějaké další linie kompletní. Myslím teď jako od 1. do 10. týru zakoupeny a v garáži, takže spokojenost s tímhle s tím sbírkovým zbožím. Já možná nepojedu tady, já možná pojedu tam s těmi heavinami, to se mi líbí. Když nebudou kempit, tak tam by se také dalo něco vymyslet. Je to rychlé, můžu si dovolit změnu směru.
Shirion, čtu to správně, zdravíčko. Kuře, jakou mám nejraději mapu? Jo, mám samozřejmě rád spotovací mapy. Takové ty murovanky, redshiry, malinovky, prochorovky, ale... Sakra. Ale mám třeba rád velký park, anebo kampány. Počkejte, kluci, já tady jenom tak jako projedu. A nic nespotnu. Ha! Počkej, ty mi tam takhle najedeš? No dobře, no tak nic. Zkusíme tady, jestli něco, jestli budeme mít štěstí. Něco jsme tam objevili. To se vždycky hodí. Ale co dál? Jsme tady sice vyjeli na ten střed, ale... Jsem si jist, jestli to... bude mít požadovaný účinek. Tamhle hevinky jedou. A já cinkám. Tu 705 a dokonce jsem se spotnul. Kamaráde, s tou E50, no tak. Pěkně jsem dostal naloženo kvůli tobě. Nebo kvůli svý hlouposti, možná kombinace. Mimochodem, oni mají ještě toho jednoho lighta, pořád tu Manticoru někde. Takže, že by byl někde tamhle? Já jsem se možná spotnul kvůli tomu, jak jsem vystřelil. No dobrá. Takže se asi vracíme. Takže se asi vracíme a budeme muset tady dělat nějaké spoty, nebo to bude velké špatné. No ale, kluci, už potřeba byste začali střílet. Nic. Za mnou takových tanků. Jo takhle, to není můj spot. No nevadí, no, hlavně když bude něco střílet ten můj tým. Ten Leopard tady za mnou a ta... To AMXO, nic. To je mrzuté. Vítěz Zaslav, zdravíčko, Kravaťák, mám na tebe otázku. Ty italský TDčka jsi si objednal, nebo si musel jezdit routu Ebr? aby si nemusel, no, jako vypadá to tak, ale tak routu Ebr, ono je to ještě daleko, tam, já tam mám asi 5-6 linií, který ještě nemám, takže tak. Takže z toho bych si moc nedělal. No tak, tady je tak už je střílejte. Ale můj spot taky konečně nějaký. Výborně. On mi to kazí ten cent, ale jako... Kazí v tomhletom smyslu asi není úplně to správné slovo. Že bych mu jel pomoct? Asi mu půjdu pomoct, že? A je fáze chcípnula. Já ho netrefil. Tak jo, takže jsem tak pomohl. Nepomohl, ale nevadí. Už
Ještě otázka, jestli tady už někde, někam nepřesídlilo třeba to Progetto nebo ta Manticora. Úžasných 564 assist, takže takhle se to přesně hraje s těmi scouty. Ale alespoň jsem nechcípnul a mám tady ještě šanci na nápravu. Leopard jede, tak já zkusím taky, a tu uvidíme, na co to bude stačit. Asi zkusím takhle popojet dál. Od těch kolejí. To by nebylo, abych něco nespotnul, ne? Blacku, zdravíčko. Ježišmarja, já tady čučím do chatu a nedávám pozor na cestu. Leoparde. Huš. Já to budu spotovat. Tak a zkusíme na tu Manty Coru. Léčivá héčka. Tak to nebylo moc léčivé, ale zapálil jsem ho, jak ty héčka zapalují. No takže, žádná velká sláva. Blacku, jaká je zatím ta německá desítka? Hraju devítku, ale desítka příště. Honza Vítek, mám teď pauzu v práci, tak na tebe koukám se v práci až do rána, aj. Tedy samozřejmě neznamená to, že nemůžeš mít svoji práci rád, to pochopitelně ne. Ale přeji ti, ať ti to uteče co nejrychleji. Vítězoslav je nějak k tomu, jakoby Road to Ebro, ono. Zaprvé nevím, kdy přijdou ti Italové, jestli to bude, já jsem říkal na začátku streamu, no, že buď to podle mě v září, anebo prosinec, leden v rámci krabiček. Ale uvidíme. Do té doby bude těch routů, myslím si, že stihnu třeba troje routů, možná čtyři routů. Čtyři routů bych asi tak mohl stihnout. A takže do té doby pohodička, to bych stejně nevyplýtval. Mám 5, 6, možná 7 linií, které jsem ještě nejel, nebo 5, 6, takže ta šestá by byly Ebři a tím pádem by to bylo v pohodě. Přišli by ještě ti Italové a no, bylo by to zajímavé, to myslím, že by vyhrálo na celé čáře, i když jeden nikdy neví, italské těžké tanky to hned od začátku nikoho moc nenatchnulo. Což mě překvapilo, když to přišlo do hry a dal jsem to do ankety. Jednou to myslím, že skončilo a teď se nejsem jistý. Třetí, čtvrté a pak už to spadlo úplně někam mezi 8., 9. příčku. No, Blacku, vždycky je to tak u těch streamů, že já kromě pětky, tak vlastně šestku jedu třeba v základu, pak v topu, sedmičku v základu, pak v topu, osmičku expím do topu, pak hraju s ní v topu, devítka to samé a desítka pochopitelně se expit nemusí, takže to je na pohodu. Takže tam jakoby jenom jeden stream. 13.90 Lightwight jsou v četě, jo. A tak pojedeme tady prozatím, pro začátek. Patriku, děkuju za tu kilenkovou hruštičku, děkuju moc a zdravím tě, děkuju mnohokrát. Že by nikde nikdo?
že to nikomu skoro zrovna nevíde, ale tak E100 za jízdy, to asi se nedá očekávat žádné velké trefování. Spíše blbé, že já tady stejně jako spotím, jakože jsem tady vlastně k ničemu. Takže asi odjedu a... s bohem a šáteček. Támhle je tanků, ty kráso járo. To mě zajímalo, kde je ta jejich četa, támhle. No tak to asi ne. Ha! Jo, tak já jsem vstříhal hečko, tak v tom případě... v tom případě to bych netrefil a někdy bych se zbláznil. No tak zkusím tamhle s těmi našimi nezbedníky, kterých tam jede daleko více. Roxanne Wolf, já tě zdravím. Jedem, tou vodou to nějak nechce jet. Ale 60. pečko. Nic. Nic. Zase nic. Já ho si treknu hejčkem a... ať je pokoj. A nebo tu 13,90 můžu klepnout. Tak, to se počítá. Ještě jednou tu 13,90. Hohoho, sniper hečkem, podívejte se na to. A někde tam je, ale teď ho nechám být. Už jsem ho vytrestal pro tuhle chvíli dost. Ale najdem tam. Tak dobře, tam je najdem. Nazdar. Děláme kroužek, okroužek. Doufám, že je to můj spot. Tomu se říká to pravé ořechové. Ale to bylo to hodně rychlé. Arturitu, já tě zdravím. Jak se mám? Mám se dobře. A když... ježišmarja, já tady musím vrazit do mrtvoly. Mám se dobře, jsem docela zvědav na ty Italy. A jak se vám zdají Italové na první dobrou? Ono takhle, uvidíme, jak to bude vůbec v detailu, ale... protože ďábel se skrývá v detailu, jak se tak říká. Jak mě trekne, ne? Dobře, jdeme tady na tu teresítku. Ježíš, nech mě s tím lightweightem. Aha, tak chtěl jsem to zkusit víc na to hejčko. No tak dobře, no. Já vím, že na toho Lightweighta to úplně nevychází, nebo nemělo být, takže... ale bylo by to pěkný. Martin Taylor, názor na nový album Rammstein. Respektive, jak došlo k poslouchání, za mě 10 z 10. Já bych řekl pravdu, nejsem jako... teď, aby to nevyznělo. Já nejsem zarytým fanouškem Rammsteinu, ale to neznamená, že mám něco vůbec proti ním, jako... do určitý míry jsem
příznivcem podobné hudby, takže respekt chovám k ním a aby bych řekl pravdu, někdy jsem si chtěl zajít i na jejich koncert, ale to je takový to, že chcete, nevíte, jestli vůbec k tomu někdy dojde, ale tak, takže jestli mají nové album, tak určitě to asi stojí za poslech, tedy doufám. Koukneme na to Light Whitea. 3700 nastřel chlapec, jako pěkně, pěkně. A tu 1390, kterou jsem tam strestal, co to je za borca. Jedeme dál. Martin Krov, Martine, já tě zdravím. Sherion, jestli dělám někdy soutěže o goldy? Někdy ano. Black, no já koukám na všechny záznamy routu, takže vím, jak to jezdíš, jenom jsem dnes asi lehce přepracován a popletl, že minule bylo v růst základu. Jo, v pohodě. Žádný problém. No, říkal jsem si, kdy přijde nějaká městská mapa a takhle je fér na to nefňukat, protože měl jsem tam i docela fajn mapy na spotování. To, že jsem toho nedokázal využít, to už je věc jiná. Rastabastá, zdravíčko. Šulda Tiger, krásný večer i tobě. Hodně štěstí na týmy. Já musím říci, že si zatím nemůžu stěžovat. To jako v žádném případě. Možná jenom na ten ucpaný nos. Tu je Z Power, co říkám, nebo tu Jay-Z. Co říkáš na to naše TD a jeho hečka? Já říkám na to, že jsem zvědav, jak to bude jako reálně. Vypadá to, ale uvidíme. No, 121 Bčko. Nevím. Jestli chlapec je spokojen s tím, jak to zahrál v matchmakingu, kdy jsou tady jenom 30 a on je jedna z nich. Teda on byl jednou z nich. Myslím si, že pokud to chlapci neuhrají nějak ve městě nebo my tady nějak extrémně dobře, tak to asi nebude vončové. Jako teoreticky jsme tady mohli něco udělat, protože oni mají dvě metka tam, no, nevím. Tam vzadu jestli nemají leoparda. Jo, oni už mají metka i tady. Jo, kdyby někdo vykouknul z města, tak to by bylo úplně parádní. Tady možná vykouknul. Si ta třicítka nevykoukne asi, co? Aha. Jak nějakým zázrakem jsem trefil. Co já tady, takový samotinký. Škoda. Kdybychom to zkusili městem, to bychom mohli. Martin, Italové podle mě se nebudou hrát jako zásobník, ale po každém výstřele zajet. No tak ono 8 sekund je dost na to, aby člověk čekal, jestli mu nepřítel dovolí druhou ránu. No, to musí být takové to, že někoho treknete a on vystřelí. Já myslím si, že bude dobré rozhodně tím treknout někoho a pak teprve přemýšlet, jestli a co. Už tady někdo, jo, takhle, oni neprojedou to tam sem, aha, chápu. Kluci, my jsme tady jako proti jednomu tanku, já vím, že tam jsou na straně další dva. No jako je to blbý, no, co si budeme povídat.
Možná jenom takhle vykouknu, no to asi taky blbý, co? Hele, Ebruš. Ebrista. Tak, mohli bychom to zkusit. Trošku na Ebra. Aha, on je tady další tank. A já neskopím dělo. To jsem to zahrál dobře. Výborně. Výborně, kravaťák. Výborně. Výborně. Naši se nějak nehýbali, ale. Tak ček by řekl, tak jsem tady AI fázi aspoň vytvořil cover a ono ne. Všichni tam na goldění, to je doba. Tu Jay-Z, jestli mám v plánu ově jedno. Mám v plánu rozhodně dojet celou tu čtvrtou fázi Battle Passu, jestli se to povede, uvidíme. Pavel, zdravíčko, jak jsem si upravil pozadí garáže mody. Já na to slibuju, že na to v nejbližší době natočím video, abyste věděli nejenom jak se to, kde to je v Aslinovi, protože tam je toho miliarda, uznávám, ale také jak se to konkrétně nastavuje a jak si s tím vyloženě hrát, protože je to takové trošku, no, složitější, ne, ale takové neúplně user-friendly. Ale zkrátka, abych tam všechno vysvětlil, no. A my jsme se tady zadrhli, nebo já myslím, že můžu říct, že oni. Jsme měli tak 5 tanků proti 2, no, ale všichni obsadili ten střed. Tam si myslím, že VGčko bude stejně muset jednou udělat něco s tou pozicí znovu na tom E6, protože stejně se tam jezdí jak blázen a když to tam obsadíte, tak máte hodně z hodně velké části vyhráno. Blacku nevím, jestli Rammstein teďka jsou v Praze, je to možný. Já teda opravdu v Praze mám pocit, že ty plakáty jich visí jako někde pořád. Nebo možná tak často koncertují. Romane, hraj s tím, jo? Jo, tak jestli jsem to trefil, že na pobavení dobrý, tak jo. Tohle byla bída. Bída s octem. Filip 1993. Filipe, já tě zdravím. Radek, na tebe moc velký TD. Radek Karamela. Teda nějaký malinký mapy teďka dostávám. Honza Kofola, sakra, já budu v září za, asi na Pokáčovo O2 Arena. Tak jedem. Zase ale nikdo na to. Všichni pojedou na ten pitomý ostrov, na tom E1, F1. To úplně vidím. No jo, už to tam otáčí ty metka. Podívejte se na ty frajery. Ach bože. Tam jede kdo. Takže kurňa. Jo, je to krásné být tím lightem. Mě dá ještě ta artina. Tak jo. Ale budete mými svědky, že už kravaťák na kopec tady jezdit nebude. Aspoň ne na streamech, protože musíte mi to odpustit, ale tohle to, co se mi tady děje pokaždé. Dokonce naši ani nedojeli na ten ostrov. Dopojďte se na to. Ten leopard zůstal tady. Typ 61 zůstal za šutrem, který znamená svět asi. Nevím, co tady jako proti dvěma artinám a tak dále vymyslí. No.
Měl jsem to obrátit. Měl jsem to obrátit. Ale bohužel. Vždycky bylo záhadou ty heviny, které jedou sem. Proti dvěma artinám, já nevím, já být ten artinář, tak si tady hodně užiju. Hodně bych si tady užil srandy. Bohužel, jak jsou to doly, tak to tady bude 15-minutová bitva. Ti budou na celou dobu na kopci, ti budou celou dobu pod kopcem. Nic moc z toho nebude. Aspoň si přečtu chat. Tony, Tony, zdravíčko, nebojíš se, že by si mohl dostat za Aslaina nějaký postih? Vím, že na globálních mapách za to hráči něco obdrželi. To je velmi dobrá otázka. Hele, to je úplně jednoduché. Já nevím, kdo co za co obdržel. Chtěl by to být trošku konkrétní. Jo. Je pravda, že Aslain přesto všechno obsahuje pár věcí, které jsou podle mě jako na hraně. Teď mě, po mně nechtějte co, protože těch věcí je tam miliarda, ale zkrátka myslím si, že tam, jako, tam jsou nějaké, možná, že jsou tam i nějaké odpočty počítání prostě reloadů nepřátelských tanků. To si úplně nejsem jist, jestli to tam ještě je. No zkrátka, je tam prostě pár věcí na hraně, které já bych si osobně nedal, nebo nemám je jakoby ve svém klientovi. Ale beru to takhle. vgmods.net oficiální módy schválené, nebo módy oficiálně schválené VGčkem. Jo, na nich je to razítko od VGčka posvěceno, používejte. Takže z tohle pohledu beru to tak, že OK. Nemyslím si navíc, že bych měl něco, že bych měl v těch modech něco, co by nějak bylo na závadu. Jo? Já tady mám jako Gunmark mod, mám tady, nevím, co, čím bych jako, mám tady svůj kruh nabíjení, svůj zaměřovací kruh, to taky těžko může někomu vadit. Spousta věcí, která byla jenom dřív v modech, tak už je součástí hry. Já to používám pořád to jakoby ve stylu módu, protože už jsem na to zvyklý, ale jinak jo, takže odpověď je zkrácená, je to na vgmods.net, to znamená tam, kde VGčko řekl, že takovýhle módy jsou v pořádku, takže asi tak. Jinak já bych tady tou hevinou, nebo tím TDčkem, já bych tady pořád dostal od Artiny, jak je možný, že ty Artiny vystřílely až teď? Záhada. Ta T30, jak tam najela na banána, prostě úplně nesmyslně. Nemají moc hápek, no. Adrian Uhlíř, zdravíčko. George, také zdravím. Jura, zdravím. Přeju pěkný večer všem, no tak nápodobně. Jeden dotaz, nechtěl bys někdy udělat stream s tím českým TD, to asi jedině v četách, že? Juro, ne, plánuju udělat ten stream s tím českým TD, československým TD a nemusí to být v četách, jako, můžeme čety, ještě to nějak nemám promyšlené. Asi spíš bych udělal v četách a pak teda v četách, aby si bych udělal spíš solo a pak teprve v četách, až když by jako jsme ho všichni měli. To znamená po tom konci té čtvrté fáze toho Battle Passu. Asi tak bych to viděl. Roman, náčelníku, mohl by padnout Overlord, ať zase uvidíme Beach Boye. No, Beach Boye asi uvidíme. Na Overlordu je vítám každou chvíli. Ježíš, můžu se přepnout na toho typa? Ne. Když vždycky chci nějaký tank se na ně přepnout, tak to prostě nejde. Podívejte se na toho typa, co tady jako vyváděl. Ale ten amík to čistí z té střechy nebo z toho kopce dobře.
No, tak už mu dej. No, ty krásu. Dostává. Další, jo. To stalo to, no to nevím, od šerfu tu asi někde, asi jo. Tak tomu asi nestálo tomu Bečetovi za to, no. Tak dobře, tak to možná nebude ta 10-minutová, 15-minutová bitva. I když kdo ví. Leopard sniperista. Ale ujel dobře, ta Artina by mu pěkně, ta by ho pěkně vyškolila. Grizzly Jack, zdravíčko, letos už s druhou zlomeninou, tentokrát to je kotník. Ajajaj. Tak to není dobré. Tady ty to objíždí. Zase se nemůžu přepnout na ty, který chci. Bože. No ale teď ho musí nějak jako ten konkváč ho musí dát. Ještě jednu. Výborně. A teď Artina. 3, 2, 1 a dá, ho, dá je oba dva, ne? Naštěstí nevystřelila. Ta IS 3, 2 prostě. On má malý dělo a ještě takhle vyjede, jo. No dobře. Koda. Leopard, jak říkal, počkejte na mě a jede tady tudy, jo. Tak, kluci, pojďte to už nějak uhrát. A Grizzly, co jsi to měl, zlomeného předtím? Ruka, noha, hlava, krk. Já teda musím zaklepat, už jsem dlouho neměl nic takhle pochroumaného. Myslím zlomenina, naraženina. Případně nějaký natažený sval, nebo nejdybože natržený, ale je to tak rok, tak to celkem dostali zabrat záda. Ono při té mé výšce těch 193, 195 aj, tak přece jenom ty záda dostávají co zabrat. Leopard tady, já si nejsem jistý, jestli jako když takhle vyčuhuje, jestli bude nespotnut, ale použil VTčko. Vystřelil vůbec? I ten Sharfutur měl takhle málo hápek. No jo, on koukal tam na toho Amíka. Možná dal tomu Amíkovi ránu, nevím. Můžu se přepnout na tu Artinu? Ne. To je zakázáno asi. Tak, Leopard, ten nám to tady ukáže. Grizzly, ruku u zápěstí s kompresí. Ajajajajajaj. Grizzly, tak to jsem si řekl, že po půl roce půjdu dělat něco pro třídu, hrát basketbal. O? Tak to je hustý. Tak jestli to bylo na konci utkání a dal se rozhodující koš, ale tak to asi nebylo, že? Ale ta Artina, jako, ta ujela někam, nechápu kam. A to je od začátku špatně. Všimněte si, že ty moje týmy to hrají vážně zvláštně. Hlavně ty metka na tom Ruinbergu, naše metka nepojedou na ten střed. Nechají to nepříteli. Doli nepřítel prostě si jede na kopec na frajera. Žádný problém. Naše metka nezájem. Dokonce tentokrát nedojeli ani na ten ostrov. Jo. Prostě opravdu někde mi záhadou, kde já beru ty spoluhráče.
jak jsem říkal, že ty tým je dobré, tak to jde nějak z kopce. Tak, to bylo krásné, krásná nula. No, hůře už nebude, takže je v pořádku. Grizzly, držím rekord gymnázia za nejdelší cestu, jak se říká, po huby. To jsi mohl popsat, jak ten tvůj karambol vypadal. Zdravím, Radka. A lidičky, už máte někdo toho Čechoslováka? Zakoupeného, vyježděného, co já vím. Když vyježděného, to by skutečně teda znamenalo asi nepřetržité hraní ty dva dny, ale možná se pletu. Spotnu něco tady, nebo vůbec nic. Ale Čechoslovák tady. ...333 stříbrných stříkeček, paráda. Zajímavý to spot. Pojďte ještě tady do něj. Asi už něco. Tak 49 proti sobě mám, to je docela, koukám, obvyklé. Nevím, co se děje, že všichni teď hrají té 49, nebo aspoň mi to tak přijde na tom 9. týru. A, ta 49 už tady. Kluci, ale střílejte někdo. Bum, prásk, nic. Dalšího. Nikdo už nebude střílet, nikdo už nemá zájem. Kluci, tu té 49 přece byste mohli sundat, ne? Onže on nemá kdo, že jo? Ten šarfutur jeden je tady zatím. Co se dá dělat, no? Mohl bych zkusit. Aha, trošku pozdě, ale... Ještě jsem viděl UDS, proč je to, buchy, kde to bude všechno. Ten šarfutur bude tamhle zatím... Nesmyslem, chápu to správně. Projetko spotnuté ve městě. Já ho cinknu, jo. No nevadí. Chyba asi člověk učí. Grizzly, srazil jsem se s člověkem, co je o 20 cm vyšší a o 30 kg těžší. Odrazil jsem se jak granát od pancíře a doletěl cca 3 metry ke kraji hřiště. Řekněme, že a ty jsi konstitučně jako takový, jako neúplně tak nabušený, chápu to správně, jo? Hele, ale mě se líbí tamhle. To celé... Oběd. A teď nemyslím oběd, ale oběd.
Teď jsem se spotnul, ale ty heviny jsou tam skutečně na pláce, tak AFAZE, ona si prostě tam najde přece jenom tu cestičku, jak mě tím hítem pozdravit. Rudo, potkáváš taky ty T40 často? No vidíš to, že si nevymýšlím, je to tak. Tak tady rychle do vodičky, nebo někam tady takhle dál. Celé to objedeme. A pak si užijeme. Už tady nikdo nestřílí tu T28. Nic. Tak nic. Tak. Zhruba tak. Jedna rána do koncepta, rozhodil jsem mu sandál, teď už jsem mu nerozhodil vůbec nic. Jo, Udes už se přihlásil o slovo. Takže ho máme tamhle. Tamhle to 122, proč to ten Udes kepuje? A hele, pane Udes, jednu hejčkem prosím. No on to ukepuje, ježiš, to je mamlas. Radku Twitch taky bude. Fricek, zná někdo nějakou Karolínu, která má příjmení Raka? Moc jich neznám, tak jednu, takže a tak na K nemá. Jestli si pamatuju správně. Simizi, zdravíčko. Grizzly, no na svalovou sílu jsem na tom v pohodě, jen ta výška mě trochu trápí, aha. Já jsem si říkal, jestli třeba nejsi úplně takový jako, jak se říká, schová se za každým stromem, víš? I když je pravda, že ono je to asi jedno, no, možná tak, když 100-kilový vrazí do 130-kilovýho, tak tam už to asi tak znát není, ale je pravda, že když 60-kilový do 90-kilovýho chlapa, tak tam ten rozdíl je hodně velký. Petkome, zdravíčko, ukazatel na marky, mod, ze hry určitě ne. Jo, Rudo, to je pravda vlastně, ano, tak tuhle Karolínu taky znám. Karolina Kurková, to je pravda, no. Tentokrát co proti mě? 1390. Je to KPZ, je ale tamhle co? Ale ten kanon. Dobře, dobře, to je chlapec. Dobře, že já neodjedu. On tam jede zpátky, já neodjedu.
Tak když vystřelí znova ten kanon, tak asi si tam doje, tak asi odjedu, no. To kanon nás někdo zrušte. No. Tak. Kanonek vyřízen, děkuji. Jo, když takhle pálí kolegové, spojenci, to se mi hodně líbí. Ale ta 1390 ještě nesvítila, to mě lehce znervozňuje. Takže dáme to ještě do, dáme to ještě 20 sekund a jedu pryč. KPZ-ko se toho nebojí. A hele. Je, on tam do něj někdo pál hečka, no to bude asi to KPZ-ko. Tak on byl tady celou dobu. Tak to mě asi spotnulo. No, tamhle VT-čko, kluci. Trefujte aspoň tu panteru. Už jim to nějak netrefuje, jo? Koukám vlastně tady, Čechoslovák střílí nejspíš ty hejčka, což o to, ale... Pantera. Respekt. Medvídek 1387. Že by byl až tak dobrý, nebo by si zapnul stream, co myslíte? Kdo ví? Ale... Nevidím to úplně růžově. Tak co, Mervítku? Zkusíš to znovu? Pojďte někdo tu panteru napravit. Ale já jdu pryč. Jestli to tedy zvládnu. Zvládnul jsem spocen až na zadku. Ruda, tři velká jména, které dalo naše město světu. Kurková, Sámer a Jolanda. Zlatá Karolína. Jo, to asi... Na tom asi něco bude. Ale tady se děje něco... dobrého. Možná bych mohl zkusit vypráskat tu 1390. Že se spotnu. Nespotnul jsem se. Tady to vypadá zajímavý, ale nevím, proč tady třeba s tím G-Panterem nejde, nevím. To je 30, tak by taky mohla jako vykouknout a něco tady zkusit vyvádět. 390 už je v plánu, tak to je fajn. Kdybychom se mohli pokusit o nějaký výpad. To VTčko vystřelilo, že? Jo, takhle, já nemám Hčko. Tak kluci, pojďte.
Aha. Tak byste si řekli, že nepojedete. Když já to vezmu takhle okolo dokola. To bude špatně, dobře. Co to vlastně bude? No tak, s tou T30, no, J Pantherem, pojďte. Nelíbí se mi to tady. No ale Pantera tě tady nechala chcípnout. Vidím správně. Pantera už tady není. No tak. Je fajn, že jsem ti dodal odvahy. No bohužel toho grilla nedám. Nebo dám. Pantera je tady. Medvídka bych si měl... Bych si měl dát k snídani. Jednu ráno. Nespodnul jsem se. Ale podívejme, kolikrát to ještě zkusí. Pavel Vymazal patří do kravatácké rodiny. Pavle, děkuju moc za toho kravatáckého nadšence. Děkuju. Aha. Tak nějak jsem to mohl tušit. Že tady někdo bude. Otvíráku, já tě zdravím a děkuju za těch 14 kaček. Děkuju moc. To je správný hot dog, ale tak z roku 2000. Možná ještě ani to ne. No, tak nic, tak asi budeme bránit. Hezký večer ve spolek. Pavel Vymazal, já tě vítám mezi kravaťáky, děkuju. Děkuji ti za to. Tam někde byl grill? Nebo viděl jsem špatně, dobře, nebo... Jim zase zbylo tanků. Yes, yes. No tak nic, no, tak z toho útoku na vítězství zbyly oči pro pláč, jak se říká. Tady KPZ-ko asi přirostlo, tady k tomuhle útvaru. Aha. Tak nic. Mysleli jsme to upřímně a dopadlo to jako vždycky. Naše KPZ-ko tolik HPček to má a nějak s tím není schopný nic udělat. A já ho netrefím. Jo, ale tak. Čekal jsem, že tam nepojede sám, na druhou stranu, co budeme tam tři joudové za skálou na rohu. Tak aspoň to nějak člověk zkusí. KPZ-ku to stejně štěstí nepřineslo. Dom Tower, měj se, dobrou. Samozřejmě bude záznam ze streamu k dispozici. Captain Mavic, bude nějaké video s tím československým premiákem
na kterou se zde šetřilo. Ne, ty myslíš samozřejmě ten, ty myslíš samozřejmě ten dron. Jo, jo, samozřejmě. Já už dělám testovací lety s jiným, takovým jenom základním, abych s tím nebyl za úplného trotla. No tak medvídek zatím jako nic moc, ale pohodáři z Československa to stačilo na to, aby vyhrál. Protože pravdu, zrovna jsem teď byl v minulý víkend a jsem rád, že to nevletělo někomu do úsměvu. Říkal jsem si, že než půjdu na pořádný stroj, že se alespoň trošku naučím. Ale mě ono pořád foukalo, jako já dneska zase teda. Ještě asi to chce počkat na nějaké takové to pořádné jaro, léto. $13.90, no. Proti mě, tak... To bych chtěl asi moc. A to VKBčko tady, LOL. A tak dále. No tak. To jsem zase už dlouho neviděl. Bohužel to není úplně tak můj spot. Co se dá dělat? Třeba 90 je tamhle. Já ho přestřelím, dobře. Tak nic. Aha. Vždycky je tady nějaký chytrák. Aha. Otázka, kdo mě tady spotnul? Jestli ten Jagdtiger, asi jo. I když... Možná ne, možná ten Scharfutter. Tak to hezky odsouváme. Nejprv VKBčko jede prostředkem, pak tam je Jagdtiger. Některým věcem prostě nerozumím. Žiju, to je základ. Veškerého dobrodružství. Jestli budu žít i dál, to se uvidí. Pro tento okamžik asi ano. Koncept jedna si to... Jedna by si to rozmyslel. A můžeme tam zkusit něco udělat. Jen tak jako vykouknout. Ještě E5 nesvítila. Přijmeme štěstí. Tady někdo vykoukne. Koncept jede. To je hodný chlapec.
kolužní jízda se super kravaťákem. Podívejte se, jak jsem je úplně, jak jsem je motivoval je do útoku. No já podpořím tvoji pozici, ty. Víte, ono to ještě nesvítilo půl bilionu. Tamhle je vaše strojka, jo. Kde on je tam? No dobře. Jau! Jau! On na mě vidí s tím střevem. Dobře, on je tamhle. Aha. Aha. A 1390 tady, aha. No no, tak můžete být také celou dobu zakempení a nic s tím neudělat. A čekat. Ne, ne, Kareli, nemám rád. Tam je to, všichni čekají, že něco uděláte. Mají nesmyslné požadavky, myslí si, že tady rozsvítíte půlku mapy. Grizzly, je to smysl tady na toho nezvaného uživatele? Teď jsem se mohl vymluvit na to, že ta moje hra vypadala podle toho, že jsem se soustředil na to, co je v chatu. A ono ne. Zrovna teda dneska v rámci streamu to úplně s tím ručkem nelepí, ale přitom se mi s ním hraje dobře. Všem ono taky chce to samozřejmě ty týmy, ono 3-8. Co se mi povídá, tady nechápu. 430, ona je prostě za pidi křovým, on si vystřelí na pána, no tak co čeká, že, jak to bude. On vůbec zázrak, že tady ještě přežil. Koncept, ten si tady jezdí zleva doprava. Nejsem si jistý, jestli mu to k něčemu je. Adriáne, vždycky jak dvě hoďky. Vítězoslav, právě jsi koupil to československé TD, no tak... Tak pak řekni, jaké s tím máš výsledky. Marek Kubiné, zdravíčko. Petr Solář také, hezký večer. Tak koncepte, co a jak. Jak a co. Možná je to tím, že jsem tam dal tu čokoládu. Bez té čokolády jsem hrál, tak mi se celkem dařilo. Ten koncept, jako, jak to, že ho nedostává? A já tamhle projedu slajtem 500 metrů daleko, no proto. Už jsem si říkal, bumbác, jo, on je ten futur tady, setrval tady, no, pak je to bez šance. Jakkoliv se jich tady vyrojilo na jednu tanku, no tak to je husté. Ha, ano. A koncept nazdar, no. A 1390 zničená teď, no. Nevadí. Tady E75 ještě statečně drží náš prapor. Tak, tady dáme takhle a tak, zase tam někdo v chatu prudí se spamem. Ondro, zdravíčko, jak to nestřílí? No, střílí. Mám, hraju lighta, takže by to ani tak střílet nemuselo. Stačilo, kdyby to spotilo, ale zatím ten spotting dneska úplně to nevychází, ale byly nějaké, řekněme, středně lepší hry, ale pár takových jako
Nic moc. Ale ono jsem dvakrát dostal Kareli a tu já úplně se spotterem ne. To já třeba s TDčkem, to mám rád tuhle tu mapu. A ne proto, že si tamhle stoupnu za shooter, ale tak nějak prostě je to tady, mám to tady radši s tím TDčkem, téměř s jakýmkoliv. Zajímavý je, že ten ban pro toho spamera nějak nefunguje úplně. Marek Kubrinec, cením si tvých recenzí na tanky nižších týrů. No to nemůže říct každý, nebo neříká každý, což by bylo i divné, kdyby to říkal každý. Ale ono to vážně už brzy skončí, ty loutýry. Když nepočítám, že mám v garáži ještě tři, na kterých se mi nedaří prostě za boha udělat M-ko. Co M-ko? Je tam i stroj, na kterém se mi nedaří udělat ani první třídu. Tak když nepočítám tyhle ty tři loutýry, které jakoby by zbývaly ještě, tak uvidíte cca asi čtyři loutýry ještě v rámci recenzí. Říkám, pokud se mi nepodaří na některém z těch tří udělat M-ko, tak čtyři ještě budou recenze na loutýry a pak už budu čekat jenom na ty tři, kdy tu OM-kuju a uzavře se voda nad loutýry. Pak skutečně si udělám třeba někdy update na takové ty Hetzry, Matildy, PZ1C a já nevím na co. Ale jinak už budou jenom tanky týru, řekněme 5, 6 až 10. No. Řekněme 5 až 10. Rasta Vasta, dnes hrozný matchmaking z 24 her, jen 6 výher, hrůza, ajajaj. No já nevím, jak jsem na tom s Minratem teď, ale nebude to žádná super sláva. Ale ono na to nesmí moc člověk koukat s těmi lighty. Přece jenom vy to tolik neovlivníte. Teď já měl porážku za porážku. 1, 2. No, moc těch výher jsem nepozbíral. Nevadí. Možná si tady dám jenom tady malou změnu. A pojedeme. Mimochodem v tom Battle Passu, jak jste na tom? Kolikátý ten stupeň, ten level, tu úroveň máte? Battle Passu T4, tedy když jedete na toho Čechoslováka, tak kolik z těch 40 už fází máte za sebou? A tím pádem kolik před sebou? Ono, zatím byly na to 2 dny, takže Ježišmarja, neměli jsme už tuhletu mapu dneska, dubový lesíček už dnes tu byl. Grizzly Jack, 4 louty recenze říkáš, dobrá, tady je výzva 3 znaky na díle profi a 3000, to by asi byla výzva. Adrian, 5,5 fáze, Rastavasta 5 fází. Se musím podívat, kolik mám já vůbec. Ondra, 50 odběratelů se blíží, mohl bys udělat odhalení datumu nějakému tvůj YouTube příběh, přihoje tvář? Myslím, že ti nikdo změnit tvář nepůjde. Aha, no to bych se asi nebál. To bych se asi neobával. Ale já budu teď opatrnější. Ať to trošičku za něco stojí, ne? No, tak vidím, že tamhle nám nikdo nejede. Tak nevím. PTAčko ušlo takhle. Sem. Já bourám, dobře.
Včko tady. VKB asi nedostane přes tlamu od nikoho. Což je škoda. Aspoň máme přehled, kdo přijel. To znamená, že na druhé straně tam asi nikdo moc nebude, nevadí. Jinak to sklopení, jak se zhorší u toho ručka, když dáte to dílo dozadu, to je takové všelijaké. Já myslím, že můžu jet pomoc na ty koleje, že tam by se něco dalo udělat. Josef, co říkám na té 59? Myslíš asi typa 59? Tak. Typ 59, no je to takový relikt své doby. Co si budeme povídat, ale je to pořád stylovka. Ale není to na vydělávání, vůbec to není na vydělávání. Tak fajn. Aspoň už mám nějaký ten spot. Tak to jsem myslel, že tady chlapci jsou, řekněme, v pokročilejší fázi. Toho, řekněme, postupu. Tak, Leopard dostal řádně. Za vyučenou. Takže jedeme zpátky. Tady to na nějaký pohyb nevypadá. Ale ve městě to taky nevypadá úplně na výhru. Grilové ještě nesvítily. Aha, my to město prohrajeme. Takže to já tady pak budu do počtu. Nebo ne? Tak pomáhejte mi všichni svatí. Spotnul jsem se a nevidím nikoho, no. On nikdo nestřílí. Po mně jde wafle. A on nikdo nestřílí. To byl skok. Přesto mě někdo trefil. A moc se mi to nelíbilo. No, tak to bylo hodně poučné, že i wafle může na mě útočit. Já nevím, jestli tady máme nějakého moda. Protože vypadá to, že ne, protože já bych jinak potřeboval, aby mu dával, zabanovával tam tu kravinu, co tady posílá ten spam. Tak kluci, proč nejde tady všichni už svítili, pojďte.
Tamhle leopard. Ale možná bych mohl zkusit tady... Ne, tu E50 to asi bude riskantní. Ne, kašlo není. Jo, počkej, ty mě tady Conqueror blokuješ, to ti děkuju, to jsi takž hodnej. Tak, grill vy na automatiku, tak se to dělá výborně. Grizzly to letí normálně takhle. Ondřej Hanzlovic patří do kravatácké rodiny. Ondřej, děkuju moc, díky. Za to kravatáckého nadšenci, vítej. Tak kluci, já to tady takhle odrandím. A vy to pěkně všechno postřílíte. Souhlasíte? Martin Kubina, dobrý večer všem i tobě. Karel Marvan, jenom naskok, ale i to je dobré. Že by byl tak drzý a podjel bych ho. Nebo to by bylo moc. Ježíš, to jsem měl stres, když tady mě honila ta wafle s grillem. Fuj! To už nechci zažít. Aha! Oni se skrývají tady. No fuj, to jsem se asi lek. Ale ten leopard asi jede pro mě. Tak jedu zpátky. Bagritos, pořád. Tak. Škoda, že tady nemáme najednou žádnýho moda. Vápno, chybíš tady. Ten leopard někde bude, že? Tak jo. Nazdar, leoparde. Zkusíme trefit to VK. Trefili jsme VK. Trefíme leoparda. Hečkem. Trefili jsme ho hečkem, ale to je nám k ničemu. Ještě jednou. Jo, takhle, on mě vidí. S tím Mkem. Výborně. A co se spotnul, no. Knedlíka. Stanislav Gerek, zdravíčko, jak se mám? Dobře. Fajné. Karele, měj se, díky, že jste se zastavil, bude k dispozici záznam streamu, takže tak. A jinak Karle, děkuju za to kilenko, děkuju moc. Josef, ano, myslel jsem ty 59, já jsem ho koupil a jsem z ní rozporuplnej. Recenzi na tento tak jsem na tvém kanálu nenašel, tak jsem šel do rizika. Ajajaj. Ano, nemám recenzi ještě na ten stroj. Tomáš Fiedor, zdravíčko. No, já se ti nedivím, že máš rozporuplné pocity z typa 59. To víš, není to typ 59 před 5-6 lety. Je to typ 59 v roce 2022 a to bohužel už je jiná doba. Přeje jiným tankům. Každopádně mám hlídku, takže zakončeno celkem jakž tak stylově 3,5 asist, tak to si myslím, že nakonec šlo. No a já si myslím, že
pro tentokrát to už uzavřeme. Já všem děkuju, kdo jste dorazili na dnešní roadtu. Nejprve nefunkční mikrofon, pak nějaké příjemnější bitvy, pak se to trošku zvrtlo, ale konec dobrý, všechno dobré. Příště s Rheinmetall Panzerwagenem, musím si zakoupit ti tento stroj teprve, ale to neznamená, že se na něj nemůžeme společně podívat. Tady tohodle plechovice uvidíme, co to bude za stroj, trošku se toho bojím ve smyslu, že prostě to už nebude o tolik lepší než to ručko, a ale uvidíme. No, 420 metrů dohle v základu, tak aspoň toto má, ale maskování je jako strašidelné. Každopádně díky moc všem, kdo jste dorazili, díky za vaši podporu. Záznam streamu, jak jsem říkal, bude zítra k dispozici. Kdo jste ještě neviděl, mrkněte na dnešní video, dnešní páteční video, kde jsem poodkryl, jaký budou italští stíhači tanků, kteří se na nás pomalečku, polehoučku valí. A napište do komentáře, co si o tom myslíte, a samozřejmě jinak doufám, že jste měli pěkný pátek 13. a hlavně, že budete mít příjemný víkend. A to je pro tuhle tu chvíli všechno. Příští týden určitě nějaký stream na Twitchi, to už musím prostě rozjet zase Twitch, takže tam bude takové to, řekněme, drandění standardní. No a uvidíme, jestli se podaří dát dohromady nějaký ten stream, kde by se jezdili extra KV5, to bych také rád. Takže díky všem. Mějte se parádně, a komu se líbil stream, tak samozřejmě pokud dáte palec nahoru, tak to je také forma podpory a za to já také velmi děkuji. Dobrá, mějte se, mějte příjemnou noc a příjemný víkend. Užívejte.